V minulé kapitole jsme si vysvětlili, proč je důležité, aby lidé co nejvíce využívali veřejnou dopravu. Díky ní spotřebují při svých cestách mnohem méně energie, zaberou méně prostoru a vypustí do atmosféry mnohem méně škodlivého oxidu uhličitého. To nikoho nezajímá, jsou to jenom blbý inženýrský keci. Auto je stejně vždycky rychlejší. No, ne úplně vždycky. Rychlejší je třeba dálková železnice, metro anebo městská doprava, pokud má kvalitní preference. Jasně, ve většině případů bude prostě auto rychlejší než veřejná doprava. Takže stejně vždycky radši sednu do auta, protože se toho ještě zbavím. No, ona rychlost je základní stupní nevýhoda veřejné dopravy. Ale o to více musíme snažit, aby ta veřejná doprava byla kvalitní. A pilířů kvality veřejné dopravy můžeme najít 7. A ty si ukážeme v těchto 3 videích. Aby byla veřejná doprava kvalitní, tak musí odpovídat přirozeným potřebám lidí. A proto je prvním pilířem kvalitní veřejné dopravy přirozenost. Doprava je funkce vyvolaná. Vyvolaná? To se jako někde hlásila, nebo co? No, vlastně jo. Doprava neexistuje sama od sebe. Ale existuje proto, že si lidé plní nějaké cíle, jako třeba dojet do práce, na nákup, do školy a mnoho dalších. A ty cíle vyvolávají potřebu se dopravit. Například máme velký terminál Letňany na severu Prahy, kousek od dálnice D8. Ale autobusy od Mělníka stejně jezdí na Ládví, protože jízda přes Letňany by lidem prodloužila cestu, zatímco autem se dostanou z dálnice rovnou do centra. Takže je dobře, že nezajíždí na Letňany, když to šetří čas, ne? Jasně. Protože čím líp odpovídá nabídka dopravy skuteční poptávce, tím bude doprava efektivnější. To, že cestující nevyužívají veřejnou dopravu, není jejich chyba. Ale je to chyba v trasování linek. A fakt je takový problém těch 10 minut navíc? Ano, je to trochu problém. Můžeme se podívat na konkrétní příklad. Třeba na cestu z Mělníka do Prahy. Žádné moc rychlé spojení vlakem se tady nenachází. Takže si konkurují auto a autobus přestupem na metro. Zatímco autem trvá cesta z Mělníka na Florence 40 minut, veřejnou dopravou to je okolo hodiny. Takový časový rozdíl je pro běžného cestujícího ještě přijatelný. Ale na druhou stranu, kdyby autobus jel nepřirozenou zajížďkou třeba přes ty Letňany, tak by ztratil nějakých dalších 10 minut. A ještě k tomu by si cestující připadal, jako jestli z něj děláme srandu a vůbec mu nejdeme stříc s trasováním těch linek. Je jasný, že vždycky bude mít někdo dopravu rychlejší a jednodušší a někdo jiný pomalejší a s přestupy. Ale důležitý je, aby páteřní trasy co nejvíc kopírovaly skutečnou poptávku, protože jedině tak s nima bude jezdit hodně cestujících. Na druhou stranu, veřejná doprava nesmí zapomínat ani na ostatní cestující, kteří na páteřních trasách nebydlí. Druhým pilířem kvalitní veřejné dopravy je proto dostupnost. Ale říkali jsme si přece, že se vyplatí obsloužit hlavní trasy. Tam má veřejná doprava největší efektivitu. Nad těch pár lidí z vesnice se můžeme v klidu vykašlat, ty mají všichni auto. Tak to není. Může se zdát, že pár aut na vesnici nevadí. Ale ve městě pak tenhle přístup vytváří problémy. V podobě kolon a zaparkovaných aut všude kolem. Jestliže všechna jednotlivá auta z vesnice čteme, pak do Prahy dorazí jedno takové menší město navíc. Tak by přece stačilo na každém kraji města prostě postavit P+R parkoviště a bylo by to vyřešené. No to by teda nebylo vyřešené. Nejenom, že takový obří parkoviště stojí mnohem víc než obsluha vesnice autobusem, ale nevyřeší se tím ani přeplněnost příjezdových komunikací na okraji města. Takže autobusy do menších vesnic jezdí kvůli tomu, aby město nebylo přeplněné autama od lidí, kteří tam dojíždějí třeba do zaměstnání. Jasně, protože pracovní místa, ale taky úřady, školy, obchody jsou koncentrovaný ve městech a lidi se tam potřebují dopravovat. Vždyť ve Středočeském kraji už to takhle funguje a stejně všichni nejezdí veřejnou dopravou. No, já si úplně nemyslím, že Středočeský kraj plní tahle dvě kritéria dokonale a neměl by co zlepšovat. A navíc ono nestačí, aby veřejná doprava byla jenom přirozená a dostupná. Existují i další pilíře kvalitní veřejné dopravy. A na další 3 se podíváme v příštím videu.